17 krásných let dobrodružných s tebou i bez tebe. Heliádský strom, Heliády jsou dcery slunce v řecký mytologii, jo, a ty jsi samozřejmě zrozená v rámci a na pozadí řecké a minojské mytologie, jo, takže to užij všechno, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. O, ještě 100 dalších divokých let, jo. Přeju tobě i mě, i Michalce. OK, ahoj.